Hezký den, dámy a pánové, moje jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu již tradičně můj kolega Jan Kopřiva, a my vás společně vítáme u další epizody, ale v Security Castu. Dnes začneme tak trošičku netradičně a to doplněním toho minulého Security Castu. Naposledy jsme zmiňovali, že Microsoft vydal novou verzi nástroje Sysmon, verzi 11, a zmiňovali jsme hezkou funkcionalitu, kterou do ní přidal, konkrétně schopnost. Zachovávat kopie smazaných souborů, což může být poměrně přínosné. Ukázalo se, že v téhleté funkcionalitě je taková drobná vada, já nechci říkat přímo chyba nebo zranitelnost, ale je tam drobná vada, která způsobuje, že na počítačích, které mají tuhletu funkcionalitu nakonfigurovanou, není možné po vložení nějakého výměného disku ho normálním způsobem odpojit. Tedy doporučení pro vás, dámy a pánové, pokud byste chtěli tuhle funkcionalitu používat, počkejte s tím ještě pár týdnů, než Microsoft vydá upravenou verzi. Mark Rusinovič, hlavní autor téhleté utilitky tohohletoho nástroje, už se nechal slyšet, že počítá s tím, že v nové verzi tuhle problematickou část opraví. A na tuhletu informaci o Sysmonu a jeho drobné chybě navážeme informací další, která se týká opět, mohli bychom říct, chyby. Někteří by možná řekli až závažného problému. Stando, uveď nás do něj. Je to tak, týká se to konkrétně společnosti Xiaomi, Bezpečnostní analytik Gaby Sirlik upozornil na skutečnost, že smartfony značky Xiaomi sledují jeho aktivitu, ať už jde o práci s rozhraním telefonu nebo prohlížení internetu prostřednictvím integrovaného prohlížeče. Učinil tak na serveru Forbes a o této skutečnosti informoval ve středu také portál idnes.cz. Podle Sirliga telefon sbíral adresy všech webů, které navštívil, a to i v případě, kdy využil tzv. incognito mod. Zařízení si dále ukládalo informace ohledně toho, jaké složky v prohlížeči souboru otevřel nebo do jakých nástrojů nahlédl. Tato data v zápětí putovala na servery Xiaomi. Hlavním problémem bylo podle Sirliga právě to, že tyto data jsou velmi slabě šifrovaná a lze je velmi snadno korelovat s konkrétními uživateli. Xiaomi se tomuto naštění brání a jako důvod uvádí, že se tak děje za účelem zlepšení uživatelského zážitku a dodává, že jde o běžnou praxi. V reakci na tuto kauzu Xiaomi vydala aktualizaci svých prohlížečů ME Browser, ME Browser Pro verze 12.1.4 a Mint Browser verze 3.4.3, které obsahují nové nastavení ochrany osobních údajů a umožňují uživatelům v režimu Incognito deaktivovat funkci schromažďování agregovaných dat. Mint Browser a Emi Browser Pro byly staženy z Google Play více než 15 milionkrát. To znamená, že pokud jste jejich uživatelem a funkci chcete vypnout, můžete tak učinit klepnutím na ikonu Nastavení v prohlížeči, dále nastavení Inkognito režimu a poté deaktivujte rozšířený režim Inkognito neboli Enhanced Incognito Mode. Já to trošičku doplním. Standard, ty zmínil, že ta data jsou dle toho článku ve Forbesu slabě šifrovaná. Ona to na jednu stranu, konec konců i na druhou, není v podstatě pravda. Ta data jsou při přenosu šifrovaná s pomocí protokolu TLS, ale ta samotná data, ten samotný balík šifrovaný není. Je pouze nějakým způsobem zabalený, archivovaný a zakódovaný do Base64. Jinými slovy, v momentě, kdy máte možnost dělat TLS interception, dělat man in the middle útok na tu komunikaci mezi serverem Xiaomi a uživatelem toho mobilního zařízení, tak si můžete přečíst všechna ta data. Nicméně, tenhle ten typ útoku není úplně ten nejpodstatnější, jak konec konců Sidlik i další analytik, který se podílel na výzkumu okolo těchto problematických komunikačních možností Xiaomi Andrew Týdny zmínili, A Problém je spíš v tom, že ta data odchází na servery Xiaomi, kde k ním potom může mít přístup bůh ví kdo. A jak Standa zmínil, ta data jsou přes nějaký identifikátor poměrně přesně mapovatelná na konkrétního uživatele. Ten identifikátor je kompletně unikátní a je stálý. Jinými slovy, jste schopní, jste na straně Xiaomi, sledovat, co který konkrétní uživatel, ne přes jméno, ale přes konkrétní identifikátor, dělal v který den v týdnu, jaké navštěvoval stránky a tak dále. Je to extrémně problematické. Xiaomi samo zmínilo, že tyhle věci nedělá. Na druhou stranu, jak se můžete podívat sami ve videu, na které vám teď dáváme odkaz na obrazovku, Andrew Tierney velmi hezky ukazuje, že to není tak úplně pravda a že ta odesílaná data jsou skutečně velmi problematická. Tolik tedy k Xiaomi. Na druhou stranu, u mobilních zařízení ještě chviličku zůstaneme. Samsung publikoval záplatu na jednu novou zranitelnost. Stando, řekni nám o ní něco víc. Je to zranitelnost označená jako CVE 20208899 a týkala se všech telefonů Samsung prodávaných od roku 2014. Tuto chybu objevil Whitehead hacker Mateusz Jurczyk z týmu Google Project Zero. Spočívala v grafické knihovně a Android a ovlivňovala způsob, jak operační systém Android, spuštěný v zařízeních Samsung, zpracovává formát obrázku QMG. E, proč je ta zranitelnost tak závažná, Honzo? Je to z toho důvodu, že ta knihovna, kterou Standa zmínil, je zodpovědná za v podstatě zpracování jakéhokoliv příchozího obrázku toho daného typu. Děje se to automaticky bez potřeby interakce uživatele. Co to znamená? Znamená to, že v momentě, kdy obrázek, který je škodlivý, který v sobě nese exploit pro tuhletu zranitelnost, je doručený například v MMS zprávě, tak telefon toho příjemce zpracuje ten obrázek, aniž by příjemce musel tu MMS zprávu otvírat, a v momentě, kdy útočník byl dostatečně schopný, získal skrz tenhle ten obrázek připojený do MMS zprávy schopnost spustit libovolný kód na tom cílovém mobilním zařízení. Jinými slovy jedná se o takzvanou Remote Code Execution zranitelnost. Je to celé způsobené problémem, který v té knihovně umožňuje přepisovat paměť v rámci zařízení. Takhle to může znít velmi hrozivě, a ruku na srdce, ta zranitelnost určitě závažná je, takže doporučení: pokud máte Samsung, určitě záplatujte. Na druhou stranu, pro úspěšné zneužití té zranitelnosti musí útočník být poměrně technicky schopný, a z pravidla se mu nepovede to zneužití na první pokus. Bez toho, abychom zabíhali do úplných technických detailů, proto, aby se útočníkovi povedlo spustit ten jeho kód na koncovém zařízení, zpravidla musí několikrát ten útok znovu a znovu zkusit. Takže uživatel by si třeba mohl všimnout, pokud by to bylo formou těch MMS zpráv, že mu přišla už několikátá MMS zpráva v řadě od nějakého cizího uživatele a v důsledku toho by ho byl schopný zablokovat. Ale nejenom MMS zprávy jsou vektorem pro potenciální zneužití téhle zranitelnosti, tedy, jak jsme řekli, pro jistotu doporučujeme záplatovat. Když jsme u záplatování doporučení pro administrátory, pokud v rámci firmních infrastruktur používáte SaltStack, nástroj pro automatizaci určitých infrastrukturních procesů a mechanismů, určitě se zaměřte na to, jestli jste záplatovali zranitelnosti, které byly publikované na konci minulého týdne. V rámci Solsteku byly objeveny dvě zranitelnosti. První z nich umožňuje provést tzv. authentication bypass, tedy obejít přihlášení nebo obejít autentizaci. Druhá z nich umožňuje provádět tzv. directory traversal. To by samo o sobě nebylo až tak hrozné, ale ten directory traversal v tomhle konkrétním případě umožňuje v podstatě procházet celý souborový systém i zapisovat do něj a v momentě, kdy má útočník takovouhle schopnost, je zpravidla schopný ten systém plně ovládnout za kratičkou chvíli. Tak, jak Solstek tradičně funguje a jak je nasazován, by útočník pro úspěšnou exploitaci musel cílit na tzv. master server a ten zpravidla nebývá vystavený do internetu, což je ten vektor, který by nás trápil asi nejvíc. Na druhou stranu znamená to, že pokud SaltStack máme a není to vystavené do internetu, pořád na něj může hypoteticky útočit nějaký interní škodlivý aktér. Tedy doporučení pro administrátory, užíváte-li v rámci firmy SaltStack, rozhodně se ujistěte, že je záplatovaný. Ta poslední zpráva, kterou jsme si pro vás dnes připravili a kterou se s vámi rozloučíme, je opět trošičku techničtější. Na druhou stranu, myslím si, že je i obecně zajímavá. Týká se relativně nápaditého typu útoku na stránky, které v sobě mají e-shop na určité prodejní stránky. Spočívá ve velmi jednoduchém nahrazení FAF ikon. Takových těch ikonek, které jsou v rámci prohlížeče zobrazovány na určité záložce, která patří dané stránce, čili ikony daných stránek. Tyhle ty ikony se velmi často načítají přímo ze serveru, na němž určitá stránka běží. Na druhou stranu ne vždycky. Některé e-shopy, a nejenom e-shopy, načítají tyhle ikonky z externích serverů. Toho právě využili útočníci. Vytvořili si server, v rámci kterého nabízeli tyhle ikonky k použití. A následně zneužívali toho, že vlastníci určitých serverů používali tyhle ty ikonky a načítali je z toho vzdáleného úložiště. Ve chvíli, kdy takováhle ikonka byla totiž použitá na stránce, do níž měl uživatel zadávat platební údaje, čili nějaká checkout stránka na e-shopu, nahradili tuhletu ikonku škodlivým JavaScriptem. A tímhletím JavaScriptem následně umožnili útočníkům získat ty platební údaje, které uživatel v dobré víře zadal do naprosto legitimní stránky e-shopu. Ten útok je, jak jsem říkal, poměrně nápaditý, po technické stránce zajímavý, čili pokud by vás zajímaly detaily, rozhodně se podívejte na ten popis, který najdete na URL, které vidíte před sebou. Dámy a pánové, to je od nás pro dnešek všechno. Popřejeme vám krásný vstup do nového týdne a doufáme, že se k nám připojíte i příště. Hezký a úspěšný týden, nasledanou.